Prosím vás, já jenom chci upozornit, že když jsme opouštěli fakultu, tak nás vyprovázel do světa tenkrát jako to je úplně ty zelený pan docent Dobijáš a kladl nám na srdce několik takových cenných rad, který jsem okamžitě, jak jsem nastoupil, tak jsem pochopil, jak zkušený člověk to byl. A ta poslední rada byla, když začnou volat, je tu někde lékař, tak když nestačíte utíct, tak omdlete. Tak pokud tady hodlá někdo omdlí, tak já jsem druhý. Já jsem tedy přislíbil něco málo o emocích a emoce tedy se dlouho netěšily pozornosti tedy medicíny a vůbec těch biologicky orientovaných věd o člověku. A já bych řekl proč a jak se na ně díváme dneska a co s tím máme, jak se nám do té medicíny začaly plést. Takže před 250 miliony let plus minus 34 jednou ve čtvrtek odpoledne se tady objevili dinosauři. Tady se ještě vejde někdo si sednout, já nebudu sedět, jo. Pokud mu nebudu... Ne, to křeslo se vejde ta, jo, někam, klidně. Vy tam tak... Vám je dobře, jo. Teď byla nějaká knížka, je nám dobře na světě. Dobře. Takže se tady objevili dinosauři a dinosauři měli takovou mrňavou hlavičku na tom velkém těle a v té mrňavé hlavičce měli takový mrňavý mozek a v tom mrňavém mozku byla takový zhluk nervů, nervových buněk, kterým říkáme jádro a protože to jádro se podobalo mandli, tak dinosauři mu začali říkat řecky amygdala a vidím, že mám konkurenta. A máš recht, hele, nedej se přežvat. Začne mu říkat amygdala a když si představíme, že bychom tady měli na dlani měli jádro z mandly tedy, tak to by byla asi tak, asi tak ta amygdala. A ta amygdala to byl první jako emoční vlastně základ a ta amygdala uměla dvě emoce, respektive umí. Dvě emoce a to byl strach a stek. A současně uměla tři povely, stuhni, prchej nebo útoč. Jo a dinosauři tedy tady byli dlouhou dobu. Je takový, to snad nebudem dělat, je nádherný, kdo má doma gogle, jo. Kdo má doma gogle, tak si najděte profesora Halsteda, který předváděl rozmnožování dinosaurů, ale to já tady dělat teda nebudu. Jo, a dinosauři tady byli strašně dlouho, ale pak nakonec vymřeli. Těch hypotéz, proč vymřeli, je teda celá řada. A mně se hrozně líbí ten takový, za mýho mládí byl takový astronom, polyhistor Carl Sagan, který tvrdil, že dinosauři skončili špatně, protože jim vajíčka začaly žrát, malí savci, který se tady objevili. A pak přišla ta hypotéza toho vesmírného tělesa, který změnilo klima na Zemi, ale teď se znova vrací k té hypotéze, protože ty dinosauři vejce se strašně dlouho líhly, jo. A to se dneska dá nějak dokázat. Takže dinosauři přišli vniveč a přišli malí savci a přišli velký savci. A když si takhle představíme, že tady máme tu mandli a takhle tu ruku zavřem, tak tady už máme půlku tygřího mozku, jak říkají teda ty kognitivci, který to dělají. A tam vevnitř je ta mandle, ten zdroj tedy těch prvních dvou emocí a na tom tygří mozku už nacházíme v podstatě všechny emoce podobné našim. Ty vyšší savci jsou emočně vybaveni. Stejně kdo má psa, tak ví, jak to,
jak to chodí, ještě před takovýma 15 lety se nesmělo říkat, že pes má radost, jo? To by vás byli upálili, pak říkali, že pes vrtí ocasem a pes poskakuje, ale radost mu nepřiznávali, protože to byla nepřípustná antropomorfizace. Nicméně šimpanz má všechny výrazy podobný tedy našim už, kdy ty emoce nejen prožívá vevnitř, ale umí taky signalizovat navenek. A tak když máme ten tygří mozek, tak tady, tohle je ta levá půlka, tohle prava, tady, co mám ty palce, tam je takový kus toho mozku, který se jmenuje gyrus cinguli, což je český opaskový závit, ale to je úplně jedno. Podstatný na tom je, že tam se potkává, abych to řekl velice jednoduše, rozum s emocema a tam vnímáme, jak se cítíme v tuto chvíli, jestli dobře nebo špatně. A když si na tohle dáme takhle tenhle papírový ubrousek, tak tady dostaneme tu slavnou mozkovou kůru, kterou se chlubí člověk, homo sapiens sapiens, tuplovaně rozumný. A já si zjišťuji takový přirovnání, který člověku přiblížej ten svět, jo. Takže kdyby se mozková kůra, která je taková zvrásněná, rozžehlila, tak by to dalo plochu, která je velká, jako středně velká pizza, o kousek větší. Takže nic moc, žádná sláva. A ty emoce máme v podstatě stejné jako ty naši nejbližší příbuzní. A dole furt sedí ta amygdala, která tu sedí těch 250 milionů let a je tedy docela dobře zabydlená a docela dobře umí tedy s námi zacvičit, stejně jako to uměla s těmi dinosaury. A teď, jak to bylo vlastně s těmi emocemi a s tou medicínou, to bylo takový neštěstí, protože medicína nemá matku. Všimli jste si všichni, takový ty nemají otce, jo? Většinou otec neznámý. A my máme otce medicíny Hippokrata, matku jsme nenašli. Jo? A takže otec medicíny Hippokrates neměl s tím problémy velký, protože, jak si píšou některý na to promoční parte, život je krátký, cesta umění dlouhá, tak ta věta ještě pokračuje, okamžik prchavý, soud obtížný a rozhodování těžké, takže doktor by měl využít všeho, co jako kolem toho pacienta se točí a on viděl svého pacienta zasazeného v jeho prostředí, jak psychosociálním, tak přírodním a neměl problémy s tělem a s duší. Akorát si myslím, že maminka ho cpala v dětství strašně zeleninou, takže on zeleninu pak nenáviděl a všem svým pacientům ji zakazoval. Jo? Takže to byla taková zajímavá. Hergot, nechci někdo to křeslo? Mě tady celkem vadí a tam se... Opravdu nechcete... Hele, to bylo... Ještě já vám ho takhle... A máte ho dotýkaný, jo? No a 400 let po Hippokratovi přišel do Aten a teď oni se hádají, jestli to byl skutečně filozof nebo nebyl filozof. Objevil se tam takový slavný opilec, který se jmenoval Sokrates. A je půlka lidí, který tvrdí, že to žádný filozof nebyl, protože nezanechal ani řádku. Jo? To, co teď koluje po internetu, že Sokrates napsal, je totální blbost, protože Sokrates nenapsal nic. Jo? Psát zřejmě uměl. A ty lidi, co říkají, že nebyl žádný moc velký filozof, tvrdí, že si ho vymyslel Platon tak trošku jako Cimrmana. A vždycky, když potřeboval něco dokázat, tak říkal, už Sokrates řekl, že jo. A nicméně Sokrates měl říci, že dokonalé duše stoupají na nebesa, zatímco naše nedokonalé tady poskakují po zemi. A protože ten Platon byl do něj, jako od něho brali, ten Platon byl tenkrát ještě
neplnoletý a oni ho brali na ty sympózia, jo. My když slyšíme dneska sympózium, to je samá věda, ale tenkrát sympózium napřed se napili, potom se najedli, potom se ožrali, potom kecali. Jo. A to jako bylo nádherný a oni tam toho Platona brali a on z toho byl celý na větvi a tak se tý duše chopil a začal to rozpracovávat a rozpoltil nám člověka na tělo a na duši. A tu duši přirovnal, tělo řekl, že hrob duše, a tu duši přirovnal k dvojspřeží, kde vozata je měl být rozum, a ten měl na úzdě dva koně, hodnýho koně, to byly ty hezký emoce, a spurnýho koně, to byly ty ošklivý emoce, ten spurnej kůň, jo. A rozum. Představte si, že jste se vdala z rozumu. Hrozný, co? No. A nehledě na to, jak říkala ta babička toho spisovatele Glazara, když se mužský úto citne tam, kam patří, anebo se aspoň domnívá, že patří, tak je rozum jen takovejhle kousek vedle. A takže jak se tam všichni tak znali a navzájem se učili, tak zase další žák, Platon měl Aristotela, ten Aristoteles jako říkal, že bychom tu duši měli přece jenom brát. No, mě je to taky k smíchu, jo, ale co mám dělat, hele. A takže tu duši, že bychom měli brát jako otisk pečetidla ve vosku, a ten Platon dupal, že je to v podstatě samostatná entita, a takhle to přebral Galenos a přetáhl to do medicíny, jo. Já se pamatuju, když jsme k němu chodili do školy, tak on tenkrát říkal, aby jsme o tu duši dbali stejně jako o tělo, a zanechal teda jeden vzkaz, který je platný do dneška, dámy, to si zapamatujte. On říkal, veselé ženy nikdy nedostanou rakovinu prsu, jo, protože rakovina prsu je podle Galena melancholická diatéza, ta černá žluč se tudy prosadí, a ku podivu v minulém století byli dva takový psychologové, Eysenck byl, to byla taková metodologů psychologických z Maudsley Hospital v Londýně, a z Německa tam byl nějaký Němec jak polenopáč, se jmenoval Matiček, a ty jako zkoumali takzvanou osobnost náchylnou k rakovině, a zjistili, že opravdu ty ženy, které měly rakovinu prsu, byly už předtím takový jako latentně depresivní a strašně smutně a bouřlivě reagovali na jakýkoliv ztráty. No takže Galenos nám říkal, ať o tu duši dbáme, ale to se vymklo, protože duše se zmocnila církev a měla jí v péči teda celých dlouhých několik století. A když tedy přišel Galileo a přišel ten Galileův proces, kde on to tedy odvolal, ale stejně čas už čas oponou trhnul. To je strašný, a když zkouším mediky, kdo to napsal, tak oni nevědí. Oni neznají, že čas oponou trhnul. Víte, kdo čas oponou trhnul? Jan Neruda. Abych tady, čas oponou trhnul a změněn je svět. Tak se začínají rodit vědy. Vědy jako svébytný způsob poznávání těch určitých okrsků, jaksi našeho života. Exaktní a nejuctívanější vědou byla tenkrát newtonská fyzika, která konečně elegantně vysvětlila ten planetární pohyb. A medicína zatoužila být také vědou, nicméně vědou o člověku, páč ty nemoce zdaleka ještě neměla srovnaný, to teprve Sydenham dával do pořádku nějak. A takže vědou o člověku, nicméně člověk byl obdařen nesmrtelnou duší, takže církev, která mlčky pustila teda pitvu křehké schránky této nesmrtelné duše, nehodlala pustit tedy
duši ze své kompetence a tenkrát se ještě vesele upalovalo, že ten Galileo, taky my jsme mu říkali, ať neodvolává, že jsme skoupili všechny sirky, jo. A on říkal, ne, to jste Husovi slíbili taky tenkrát a koukejte, jak to dopadlo, jo. Takže on odvolal, ale šlo to kupředu a teď se ta medicína zůstala tedy stát na tom rozcestí a přišel s geniálním návrhem, který posléze se ukazuje jako absolutně blbej, ale francouzský matematik a filozof René Descartes, který doporučil vznikající medicíně, ať pojednává člověka jako rozumný stroj, to byl tenkrát terminus technicus, začínaly ty první roboty, všelijaký. Rozumný stroj, tu duši ponechá v kompetenci církve a filozofie, a nemoc je potom porucha provozu toho rozumného stroje. A doktor je ten člověk, který tu poruchu rozpoznává a podle svých možností s ní něco dělá. A tak byl položený vlastně základ biomedicínského pohledu, který požehnal Virchow, to byl slavný patolog v 19. století, tak v roce 1858 ve své slavné patologii napsal, že nemoc je porucha buněk, tkání, orgánů, z ní vyplývající porucha funkce a z ní vyplývající obtíže. Jo? A takže máme tady to tělo a ta duše zůstala úplně stranou, i s tím rozumem, no tak ten rozumem čert, že jo, ale i s těma emocema, jo, takže tím pádem je do dneška ta evidence-based medicine, která si zakládá na tom, ať si moc nezakládá, je to statistický a vychází to ve 2/3, čili třetina pacientů se jim tam stejně nevejde, ale to je jedno. Zakládá na tom, že ví, jak to v tom organismu chodí a ty emoce zůstaly stranou jakéhokoliv zájmu. A ku podivu, ačkoliv Darwin, jestli je tu pan Krotitel ještě, nemáte v zásobách, já vás vidím, ano, nemáte v zásobách od Darwina výraz emocí u člověka a u zvířete. Já jsem to prostudoval. Ale scháněl jsem to 3 neděle, než jsem došel tedy do knihovny akademie, kde to měli a kde mi to půjčili, to je nádherná kniha. A před těma 160 dneska už rokama nebo díl, ten Darwin už postavil ten model těch emocí velice přesně, exaktně, jenže volí tenkrát ty osvícenci odbrhli sice Pána Boha, ale furt považovali člověka za tak elitního stvora, že ho přece nemůžou srovnávat s jeho živočišnými kamarády. A protože ten Darwin to měl nalepený tak, že ten člověk už má v podstatě stejné emoce, jak ten pes nebo jak ten šimpanz, tak to ta společnost absolutně nemohla spolknout. A tak to zůstalo 150 let bydlet, jo? A všechny ty exaktní vědy o člověku, ty emoce nezapracovaly do svého, protože to je duše. Takže o tom spekulovala psychologie a byly takový různý tyhle ty a spekulovala o tom filozofie. Ale to, co to ve skutečnosti dělá, to zkoumaný nebylo. Takže teprve, když to tak vemu, už dneska je to víc jak 1/4 století, on ten čas šíleně letí. Dokonale vybavený psycholog Ekman, Paul Ekman. Paul Ekman vydal moc hezkou knížku, u nás to přeložili, vyšlo to před 2 rokama, před Vánocema. A jmenuje se to nějak Emoce. Ekman, psáno Ekman. A on byl prapůvodně byl jako psycholog majitel takové agentury, která nabídla ve Spojených státech kontrolu na letištích, kde poznají ty padouchy. Jo. A on říká, že tak 1:5-10 000 existuje člověk, který je super senzitivní na to, že pozná, jaký emoce ve vás, tak jak oni se rychle střídají, že jo? Takže ten padouch sice se dokáže 3 minuty tvářit, jako že se nic neděje, ale přece jenom občas tak jako, jo, takový nějaký tik.
A ta Ekmanová agentura byla jaksi kvalitnější v tom rozpoznávání padouchu, než tedy všechny ty ochranné rámy, které měli tenkrát, a nebo ty celníci, kteří to jako testujou, a dokud si nepodobáte sobě, že na té fotografii, tak vás sice nepustí, ale je to docela dobrý. Já teď přemýšlím o tom, že budou, to se mi hrozně líbí, ty jsou daleko víc čuchavější než čuchací psy, že dají na letiště na drogy, dají čuchací myši. Jo, a teď jenom jde o to, jestli spolek přátel pro ochranu myší to dovolí. Nicméně mně se hrozně líbí, já jsem zjistil, že mezi myšákama můžou být psychopati. To se mi pekelně líbí, to je práce 4 neděle stará. A jo, takže psychopati jsou všude. A tak nevím, jestli půjdou na to letiště a budou jim tam dělat kápo. Nicméně ten Ekman se potom vrhnul tedy na to, že se dal na akademickou psychologii, když nadělal dost peněz, a vzal si psychologii pod bič a stanovili, že existuješ tak, jako jsou 3 základní barvy a z těch se skládá celý to bohatý barevný spektrum. Takže existuje 6 základních emocí, a to je ten strach, vztek, radost, smutek, odpor a údiv. Jo? A ty emoce, že jsou zatraceně tělesný děje a že z těch 6 základních se skládá všecko to bohatý naše emoční spektrum, čili dá se to poskládat. Já nevím, jestli vám to někdy přišlo, mě jak chodí ty blbosti takhle, že jak si posíláme, teď například mi přišel krásný takový o nových povoláních, já nevím, jestli to znáte, jak ty rodiče navštívili po 3 letech svou 24-letou dceru a našli tam topící se v přepichu a říkali, holčičko, co děláš, čím se živíš? A ona říká, já jsem zástupkyně. Říkají, zástupkyně, to je hezky, jako ho zastupuješ. A ona říká, všechny ty nešťastné ženy, které bolí hlava. Takže zpátky k těm emocím. Ty emoce jsou zatraceně tělesné děje, pak jsou to řídící mechanismy. Jo. Když si vezmete, že ten dinosaurus, který uměl ty první 2, k tomu měl útoč nebo prchej, tak k tomu strachu, stejně jako k tomu steku, přichází celý naladění toho organismu tak, aby mohl se rvát nebo prchat. Vemte to, že matka příroda a otec pánbu nepočítali s tím, že se sejdeme v knihovně. Oni nás mají ještě furt někde v těch afrických savanách, kde to je krásná úvaha, jo, kdyby tady každých 10 000 let přistála kosmetická loď, která by sledovala druh Homo sapiens sapiens, jo, tak prvních z posledních 70 000, že, tak prvních 6 zápisů by bylo absolutně nudných. Méně než 1 000 000 exemplářů, primitivní společenství, sběrači, lovci, primitivní kamenné dřevěné nástroje, je to na vyhynutí. Jo, a 7. zápis, 7 miliard exemplářů, atomové zbraně, výlety do vesmíru a stejné geny. To je na tom to hezký, ty a stejné geny. Čili ty emoce jsou vystaveny do toho, že jsme měli nepřátele v přírodě a tím to končilo. Maximálně tedy nějaké tlupy vedlejší, ale že bychom měli nepřátele ve svých úřadech a co daleko horšího, nepřátele sami v sobě, to s tím tohle to nepočítalo. Takže pojďme se podívat na ty první dvě emoce, které k čemu nastavují ten organismus, jo? K čemu, Ježíš, můžete mi to podržet? Paní asistentko, děkuji. Já když jsem svině, což já občas jsem, jo. Bá!
kolik máte pulzu. A teď si vemte, jak lidi jsou furt zakletí v tom modelu toho rozumného stroje. Ke mně přijde člověk a řekne, doktore, já mám 110 pulzu. A já mu tak přátelsky jako tu explikaci řeknu, ty vole, to máš o to, že máš úzkost. A on řekne, ty bys měl taky úzkost, kdyby si měl 110 pulzu, jo? Takže to je ten bludný kruh, kde se nám začíná odvíjet psychosomatika, jo? To je ono. Takže pojďme se podívat. Já už to neudělám. Ještě bychom si mohli dát to, co je takový strašně zdravý, jo? Kdybyste byli tak hrozně hodní, to je takový krásný akustický fenomén. Já napočítám do tří a až řeknu tři, tak všichni strašně zařvem jako já, jo. Jeden, dva, já! Tak, a už jsem jedou. Hej, takže pojďme si představit tedy tu přírodní scenérii. Na té louce zelený, pasou se tam jeleni, že? Pasou se tam jeleni a teď mě... Vidíš, budeme zpívat spolu, to on umí, jo. A teď něco zapraská, jo. A jeleni provedou tři takový, můžeme si to rozsápat na tři, tedy samostatné úkony, přestanou přežvikovat, mírně se napnou a větřejí. To ještě není nic, to je orientační reflex, orientační reakce. Jeleni vidí, že to byla veverka, pasou se dál. Jeleni vidí, že je to nebezpečí a skočí to o patro vejš do toho poplachového systému, který tady sedí bez uvědomování ještě. A tam už ta amygdala to posílá nahoru a rozjíždí se první fáze, poplachová fáze stresové odpovědi. Poplachová fáze, která má naladit organismus na úprk nebo rvačku. A co je potřeba nadupat ve chvíli, kdy se budu rvát nebo prdzhat, koza prdzhala z vrdzhu, jak čet ten chlapeček, svaly. Jo, čili ty svaly se napnou. Svaly se napnou, kromě jediný sval, který má jen jeden konec, jo. Jinak ty svaly mají většinou dva konce a jsou to systémy ohybačů, natahovačů a ty se začnou přetahovat, takže jeleni ne, ale my se dostaneme do toho, že to napětí, který má jako vlastně za úkol předstartovní stav, se je vnímáno jako nepříjemný sulc. K tomu předstartovnímu stavu je krásný, jak přijde ten... Pane krotitel, smí se tady říkat rasistický vtipy? Přijde ten černoch do hotelu a oni říkají, tohle není pro černochy. Pro černochy je hotel dál 10 minut pěšky. A on říká, ale já jsem Usáma Bolt. On říká, pardon, v tom případě 2 minuty. Takže ty svaly se napnou a k těm svalům začne... Nemlaď takhle do sebe, máš ten mikrofon, blbečku. Te začne přitejkat krev, jo, a to srdce začne pracovat na plný pecky. Čili se dostaneme do té zvýšené aktivity a stoupá krevní tlak, stoupá to, čemu se říká ejekční frakce, to, co to srdce vypudí, jo, stoupá puls. Zajímavý je, že se stoupáním krevního tlaku stoupá práh bolestivosti. Jo? Čím vyšší krevní tlak, tím míň mě to bolí. Jo, ten organismus má zajímavý tyhle. No a teď to musím rozdechat, aby ta krev se obohatí všema živinama, aby se to správně spalovalo. Potřebuje to kyslík, takže já se rozfuním. Jo, já daleko dřív, než si uvědomím, jak dechám, když dostanu se do stavu nějaký úzkosti nebo pěknýho steku, tak už funím, jak říkal Suchý, nefuň, Melicharová, nefuň. Jo, funím a teď tady přijde taková malá
vzpomínka na chemii. Pamatujete se na chemii? Rádi všichni studovali rádi chemii, nicméně v chemii je takový jeden moment, kdy se zjišťuje, jestli ta dotyčná látka je kyselá nebo zásaditá. Jo? A tomu se říká pH. pH krve je 7,362, čili je to vyštelovaný, to pH krve se drží na této úrovni a plus minus 0,02 může být. A teď jde o to, že když my začneme funět, tak nasytíme ten organismus kyslíkem a vyfuníme pryč kysličník uhličitý neboli kyselinu uhličitou de facto. Takže ten organismus se překlopí na zásaditou stranu a tam vypadne ze hry ionizovaný kalcium a my začneme mít tendenci ke křečím, jo, některým citlivým lidem se takhle kroutí ručka, tomu se říká porodnická ruka, to by myslel, to je krásný, to by, fakt takhle, paní doktorka mi to dosvědčí, že nekecám, to vymyslel Truso před více jak 200 lety, a ten říkal, berte nový lék rychle, dokud účinkujou. To byl taky rozumný člověk. Jo. A když jsme u těch školních znalostí, to byl takový icik, který mu šla matematika jak lačný, jak psovi pastva. A tak jako jim ho bylo líto a tak něco mázli, tak prošel, odmaturoval. A po 10 letech po té maturitě už mu patřilo půl města a potkal toho kantora na tu matematiku a ten říká, poslouchejte, vy jste byl tak blbej na ty počty, řekněte mi, jak vám jdou ty kšefty. A ten říká, to nesmíte být hamou, rozumíte, já za korunu koupím, za 2 koruny prodám, mně to 1% stačí. Jo. No a takže to je jedna věc. A druhá věc je, že když my takhle vyfuníme, že si tedy nabijeme ten organismus tím kyslíkem, tak nás nic nedráždí k tomu, aby jsme dechali dál. A v té velké úzkosti ten člověk místo, aby si řekl, já jsem překysličený, že bych... My jsme to dělali jako malí, když jsme chtěli podplavat bazén. Doufám, že někdo tady mi dá za pravdu, že jsme to tak dělali. V té úzkosti se začne myslet, že se dusí, takže dechá ještě dál a tím to překlápí ještě dál. A je to. Mívali jsme srst, jo? Zůstala nám na hlavě a na některých dalších místech, nicméně ten organismus si na to pamatuje a zkouší tu srst zjelžit, aby jsme zastrašili nepřátele, z čehož je takovej husí kůže nebo aspoň divné pocity na kůži, ale skutečně v některých zvláště strašidelných chvílích se lidem zpříčej i vlasy, jak říká úsloví, že se mu vstávaly hrůzou vlasy na hlavě. Je dobrý, ty jeleni, když jsem tedy vzpomněl jelenů, tak jeleni umějí v době nebezpečí zatáhnout varlata do břišní dutiny, my tedy ne, ale jako ten, jak říká Tarber, ten divný pocit v tom břichonoží, jo. Máme jako v obojím případě, páč i dámy, jak si stahují tyto orgány do bezpečí, jo. Druhá věc je ta, že když jde o to, že já se mám zachránit v tom poplachu, jo, tak já do tohohle úsilí vrazím všecku energii, kterou tam vrazím v nadbytku. Jo. V tom stresu se strašně plýtvá. Organismus umí spálit jednu molekulu glukózy, a to tak, že z ní dostane 630 jednotek energie a stejně taky umí spálit tak blbě, že z ní dostane jen 2 jednotky energie. A když je tenhle pres, tak pálí tímhle druhým způsobem. Jak když házíte suchý polena do krbu a ono to letí komínem z půlky. Jo? Tímhletím. Takže se nesmírně ochuzuje o energetické rezervy. A další věc je ta, že to, co k tomu úprku a tomu boji nepotřebuju, tak já vypínám. Takže
vůbec není zapotřebí pohodově trávit, když se rvete, to, že jo. Takže to trávení se vypne a to začíná, že nám vyskne v hubě. Jo, a tam je naprosto zbytečný teda to zalývat vodou, protože to není jenom takový obyčejný vyschnutí, jo. Já mám už ty sklerotické úlety, ale on, to je dobrá vzpomínka, jak šli ty lidi na ty lvy a teď tam vidějí toho lva, tak zamíří a ten lev říká, ne streljaj! Proboha delirium nebo co. Říká, ne streljaj, já ne obyčajný lev, já lev Nikolájevič Tolstoj. Já to, abych nepokecal ten mikrofon, se bojím. A já tady chci demonstrovat, já celkem na to netrpím v této chvíli, ale že je naprosto zbytečné udělat tohle, protože za chvíli ta pusa je vyschlá znova, protože to je o stopnutí práce slinných žláz. Čili když vy máte trému a jdete někam, kde se máte předvádět a nechcete, aby se vám lepil jazyk na patro, tak je potřeba buď si vzít kyselý cumlavý bombóny, anebo žvejkačku, aby se ty slinní žlázy tohle. Přijde tady, jak ta krev přiteče ke svalům, tak krve není v těle nějak nadbytek, krve je v těle 5 litrů. 5 litrů, představte si, to je flaška od Vokurek, to není nic jako enormního. Když to všecko nateče ke svalům, tak odteče to z té periferie, jo? Zblednu, tady mi prochladnou všechny ty okončetiny a protože ten adrenalin ještě buzeruje tady ty potní žlázy, tak se mi ty dlaně, studený dlaně opotěj, takže ty úzkostní lidi podávají tu takovou tu mrtvou leklou rybu, jo? Která jako není nic jiného než svědectví o tom, že jsou permanentně úzkostní, ale stejně tak se odkrví útroby, takže máme spoustu nepříjemných pocitů tady v tom břiše. A jak říká jeden ten popis tý panický ataky, dojde tam k tomu, že tam jsou ty pocity výření. A já mám jednoho pacienta, no tak už ne, on už dávno odešel, ale toho jako nikdo nedostane do dneška na Staroměstský náměstí, protože to bylo takový krásný letní dopoledne a on šel po tom Staromáku v takových béžových těch balonových kalhotkách, nějaký to tričko a na místě, kde popravili těch 27 českých pánů, oni ani nebyli všichni Češi, ani páni, jo. Ale tomu nějak nedošlo, tam na něj přišla panická ataka, která se otočila tentokrát tedy do té břišní krajiny a začalo to v něm vířit a vířit a vířit a vířit a vířit, až to provířilo. Jo, a já mám strašně rád gastroenterologii. Jo. Když jsem odešel z psychiatrické léčebny v Kosmonosích, tak jsem nastoupil po 4 letech po promoci jako psychiatrický konziliář na tehdejším ústavu pro výzkum výživy a s těma gastroenterologama jsem pracoval intenzivně 15 let a to jsou takový šlechtici jazyka, jo. Patologové to jsou takový prasata, který by vám všechno zvošklivili, jo. Smetanově bílý hnis, jo. Malinově červený chrchel. A ty gastroenterologové ne, oni neřeknou, že se posral, oni řeknou debakl. Jo, není to hezké. Debakl. No takže ten člověk tam utrpěl ten debakl a teď jako by se byl schutí propad do těch dlaždic, do kterých to teklo. A v takovou chvíli nemá jedinec ty nejlepší nápady, jo. Respektive, jak moje žena říká, ona to zapírá, že to řekla mně. Ona mi jednou nad mým velkolepým nápadem řekla, jako nápad je to geniální, jako myšlenka je to úplná blbost, jo. A tak jeho napadlo, že spáchá očistu ve Vltavě.
A tak z toho staromáku prostě takhle jako golem trošku prosmrděl tou kaprovkou, tam to ještě nešlo, jo. A u Karlovýho mostu slez dolů po těch schodech a tam to začal ráchat, jo. A jak říká básník, první šáteček namočila, tu se s ní lávka prolomila a po mladičké dívčině, a to on ještě ustál, páč nebyl dívčina, jo. A básník pokračuje nesměřitelně, vyvalili se vlny z dola, rozšířili se všírá kola, přijeli policajti na motorovém člunu a zatkli ho pro exhibicionismus. No, takže to by to taky přišlo k smíchu, jo? To je dobrý. Takže to... Ještě bychom si měli jednou zařvat, víte? To jsou takový ty důsledky toho stresového nasazení. A protože v podstatě my jsme byli... Už se mu to nelíbí. Chce nakojit. Říká to, ano. Já mám sousedku Máju, ty už jsou teď, a ta se mi strašně líbí, teď je asi rok a čtvrt, a ona od začátku protestuje, jo. Lidi, kteří mě mají vlastní děti, poznají, jak pláče cizí dítě, že jo, jestli je to pláč, bolavý pláč, hladový pláč, jen tak cvičný a pláč protestní. A ona tedy vyloženě protestuje proti všemu, ta se mi strašně líbí. Akorát je mi líto toho chlapa, co se ho pak veme, ale na to máme ještě čas. No, takže my jsme, teď si pojďme říct, ten strach je docela zajímavý v tom, že v podstatě je to emoce život zachraňující, že jo? Kdyby jsme neměli strach, tak nás rošlápnou na prvním kroku, co vyjdem ven, jo. Takže vědět, kde to nebezpečí je. A my jsme stvořený do smečky, jo. My jsme stvořený do smečky, člověk není čáp, aby měl jednu družku a s tou jako prožil zbytek života a nepotřeboval ostatní čápy. Jo, člověk potřebuje tu svou smečku a ta smečka je různě velká tady podle toho, jaký máme ten sociální kus sociálního mozku, takže makakové tam mají místo pro 40 lidí, jo. Smečka tlupa makaků je 40, šimpanz tam má 65 jedinců a my tam máme něco kolem 95 a to je ten náš základní kmen, to je ta tlupa, která vznikla, že tam byl ten praotec a ten měl několik pramanželek a ty měli několik pradětí a ty dělali ty prasárny. A když ta tlupa dosáhne u těch šimpanzů, že jo, my už se dneska dost těžko vrátíme v tom stroji času, aby jsme viděli, jak to vypadalo s náma, ale ty šimpanzi, když dosáhnou toho optima, to znamená někdy k těm 60, tak se tam vynoří druhý vůdce, který unese pár krásných. Pojďte s náma. No, jo, a takhle si je přivlastně a už jde a zakládá svoji vlastní další tlupu, jo? Děkuju. A protože zase je dobrý, jako, protože, jak říkal ten šimpanzí Tyrš, v jednotě je síla, v síle, jo, tam se síla napřed. Tak zase ty tlupy se potom spojovaly do těch větších celků. A to jde přes různou ritualizaci. Jo, my když spolu budeme chodit do Kínova dětského sboru, a já jsem byl jako nastartovaný na prkna, která znamenají svět, a starý kým, to byl steklej, to byl tak steklej dědek a vždycky s tou hůlčičkou, co má na to třískání těch neposlušných zpěváků. Se mlátil do stolu a my jsme trénovali zdráv, buď o pane náš, lid tvůj tě vítá.
To je ta opera, kde vystupuje létadlo, že jo, to znáte. Tam zpívá ten My cizinou jsme bloudili a přišla létadlo. Uha! A tak on je čel, žádnej to pan, zdráv buď, o pane náš. No, takže my když spolu budeme chodit do Kýnova dětského sboru, tak já si vás, vy si mě taky vemete do své tlupy, jo, a tady my spolu budeme chodit do šachového kroužku. Jo, těma rituálama já tu partu rozšiřuju. Nicméně, ta tlupa potřebovala mít jasno, jak je bezpečno nebo nebezpečno, a proto ten strach má spoustu signálních jaksi charakteristik, kterým já, když do té tlupy přijdu, koukám takhle, tak pochopíte, že pokud nejsem úplně blbej, takže jsem vystrašený, jo. A vystrašený, a ten strach se strašně rychle šíří, jo. Protože ten byl k tomu, aby nabudil celou tu tlupu zase k útoku nebo úprku, jo. Já, když budu se potit strachy, tak můj pot je cítit úplně jinak. Můj pot je vždycky slaná voda, jo. Ale teď do toho přijdou ty stresové hormony a ty mikrouti, co jsou na té kůži, to rozloží všelijak jinak. Můj pot bude cítit úplně jinak, než když já zaběhnu stovku. Jo, anebo když se tady potím, protože podávám výkon v teplém prostředí. Čili to jsou ty podprahové signály. A teď máme partu lidí, kterým bychom rádi říkali a přidělili vědecký termín, dneska je psychopat slovo nadávka, jo, ale přidělili ten termín psychopat, protože on nemá strach. On má tu amygdalu, má tady to centrum uvědomění tak jako my, ale nemá mezi tím, tam ten telefon vypnuli. Takže on nemá strach a tím pádem podává naprosto perfektní výkon. Jo? Já už jsem tady zkoušel, jestli bychom s paní kolegyní nemohli udělat banku. Jo? A jo, ona říkala, že má ty černý punčochy, že to navlíkne. Že by to šlo, jenže nám se budou třást ruce, ty ruce se nám budou potit, a ona ještě přiznala, že by se jí třásly i kolena. Ten psychopat, který půjde udělat banku, nemá strach. My to můžeme poznat hrozně jednoduše. Tady dáme prkno, metr široký, projdeme po něm klidně 10 metrů, to prkno vytáhneme do výšky 4 metrů a my se tam budeme plazit po 4, ten psychopat půjde rovně. Protože on nemá strach, on je rozený vůdce. A teď ty psychopaty zkoumali, tedy v podstatě máme dva takový základní pilíře toho zkoumání. A první je kanadský psycholog, který se píše Hare, tady hoď všichni čtou Hare, asi by se měl číst Her, který se narodil v roce 1934, a když odpromoval, tak to nebyla žádná hvězda, žádný světlo psychologie, a tak nedostal jiný místo, než to, co na něj vybilo, to byl psycholog v kriminále. A on začal teda v tom kriminále pracovat a jak píše potom později, tak to byla opravdu taková práce, že ho tam tahali ty kriminálníci, ty psychopati zafusekli. Nicméně pak se oženil, odjel s představou tedy nějakého studijního pobytu do Spojených států, něco nabral na rozumech, ale pak jim onemocněla holčička, tak se vrátili zpátky do té Kanady a on se vrátil do toho kriminálu, ale už o trochu chytřejší, a začal tam studovat ty sériový vrahy a takový ty velkolepý zločince, který z hlediska tedy té penitenciární péče jsou naprosto nenapravitelný, protože nemají svědomí, nemají pocit viny, protože nemají strach. Jo? Oni jsou trošku jako tvorové odinuť. Jo?
Zatímco my máme v podstatě takovýto soucítění, jo? Já když budu vidět, že někdo přede mnou se svý bolestí, tak tady se mi rozsvítějí zrcadlové buňky a já budu mít takzvaně empatickou reakci s ním a budu tu bolest vnímat. Dokonce, když ukážu vám fotografii bolestivý grimasy, vám se rozsvítí v mozku ta část, kde ta bolest se registruje. Sice ne tak silně, jak kdybych vám šláp na nohu, ale zase ne o moc slaběji. Jo. Čili tenhle ten člověk jede nějak mimo tenhle ten okruh a v podstatě má celou řadu, tím pádem, že nemá ten strach, tak nemá víceméně žádný vzrušo, jo. Jo, protože my se chodíme na horor bát, že jo. Jo, my chodíme na houpačky, takový ty, co lítají okolo, abychom se trošku báli a trošku se s tím potěšili. On to nemá, takže on tlačí víc na pilu a potřebuje takovou hyperstimulaci. Tím pádem se dostává na tu dráhu, kde to tedy je rychlý auta, mladý holky, stará whisky, ale pašování koksu a já nevím co všecko. A ten kokainový král to popsal, když ho zavřeli potom, tak tomu psychologovi říkal, že ho daleko víc rajcovalo to, že jde na to letiště to vzrušo, než ty prachy, které z toho vypadnou. Jo. A jak nemají to soucítění s tím, tak to je nádherná výpověď té holky, která říká, já se divím, já jsem přišla do té banky, mířím na ní pistoli, prosím vás, ona se třásla, já nevím proč, jo, a brečela, teď já jsem chtěla jenom peníze, no tak kdyby mi je nedala, tak bych jí picla, no ale proč se třese, jo. A to jsou prostě neuvěřitelné kousky a oni tím, že v podstatě jsou odsouzeni, abych tak řekl, k životu takového buď predátora nebo parazita, tak jsou naprosto dokonalí v tom, jak splynout s tou naší smečkou. Oni na první pohled jsou super normální až ukázkový. Jo, já teď co dávám dohromady, tak tam jeden ten byl šéfem církevního sboru 25 let a mezi tím tedy na své zahradě poskládal něco kolem 12 mrtvol, který napřed pěkně umučil, páč ho to bavilo, jak se klepou. Jo, a je to v podstatě tímhle způsobem nastavený. Krásná je výpověď jedný už nějak mladý a rozhodně ne neskušený vyšetřovatelky, která šla do basy vyšetřovat sériového vraha, který jako jedva si sedli, tak jí řekl, vy máte tak hezký oči. A ještě pár takovýchhle zdvořilostí a ona lezla z toho kriminálu a říkala si, ty huso, kdybys ho potkala venku, tak jsi mu nalítla. Jo, to jsou ty sňatkový podvodníci, který umějí ukecat ženskou, která je 60krát chytřejší než oni, protože oni mají jeden blbej fíkl, ale jsou tak přesvědčiví. Jo. Jsou patologický lháři, si vymyslej kde co. A druhý badatel, tak tohle je ten Háre, už u nás ho všichni čtou Háre, a ten vidí jen ty zlí, vyšla tu od něj ta knížka Hadi v oblecích a ještě jedna, kterou si teď nevybavím, Hadi v oblecích a ten vidí jen ty zlí. Nicméně říká, že ty zlí jsou v kriminále jenom ve 20% a 80% jich běhá po svobodě a řídí naší společnost, protože jsou takový rozený vůdci. Jo? A ten druhý se jmenuje Dutton, píše se to Dutton, ten je v Oxfordu, ten je mnohem mladší. A ten říká, že jsou zlí psychopati a hodní psychopati, a to říkají ty Němci taky, toxická a benigní forma psychopatie, že v podstatě jde o to, ten Dutton napsal moc hezkou knihu, která tu vyšla, jmenuje se to Moudrost psychopatů, vydal to Emitos v Brně, je to rozebraný, nevím, proč to nevydávají znova,
protože se potom zaprášilo, já jsem k tomu psal předmluvu a jedna moje kamarádka to překládala, oni mi to chtěli dát na překlad a já jsem neměl tenkrát možnosti, tak ona to překládala a já jsem jí dělal poradce v technických termínech. Nicméně ten tu knihu otvírá výkřikem Můj táta byl psychopat. A jeho otec byl obchodní cestující, dneska by se už říkalo dealer. A ten kluk s ním jezdil, když mu bylo 10 let, tak toho tatínka absolutně sežral, protože tomu se podařilo prodat náklad kalendářů, kterým chyběl leden. Jo. A oni jeli prostě na tu štaci, teď zjistil, že mu chybí leden, ten tatínek ještě zažertoval, vidíš, přijdeš o narozeniny. A ten kluk říkal, ty to neprodal, že říkal, dívej se, a on to prodal, jo. On řekl, že tam ten leden chybí, jo, a teď udělal nějaký takový podmínky, že se potom jen zaprášilo, jo. A takže ten Dutton říká, že není otázka toho, jenom té absence toho strachu, ale že si můžeme podívat na ty lidské vlastnosti trošku jako na ten pult zvukaře, kde tuhle to stahne a tohle to pustí. A když tam není moc té agresivity a moc takového toho antisociálního náboje, takže to může být ten hodnej psychopat, což tedy uvádí jako ukázkový příklad Neila Armstronga, který přistál na měsíci. Jo. Protože to přistání na měsíci vypadalo asi tak, že když oni sedli do toho modulu a vykopli je nad ten povrch, tak oni zjistili, že ten měsíc vůbec není tak hezký, jak vypadá odsaď. A že tedy mají šanci, že se buď rozbijou, nebo budou lítat tak dlouho, až jim dojde palivo a že se rozbijou. A ten, co seděl za ním, tak ten už si tak jako začal okusovat krsty rukavice. Já nechci takhle. Víte, jak začala Venuše Milovská taky, jo? A skončilo to tady, jo. A ten Armstrong mu řekl, ať tedy, jak říkají naše holčičky, sklidní hormon. A začne odpočítávat vteřiny, kolik jim chybí paliva, nebo zbývá paliva. Tak začal na 70 a když byl na 10, tak ten Armstrong přistál na jediné vyhlédnuté planince. Já si myslím, že kdyby jsme tam byli kdokoliv z nás, tak tam našli roztřískanou, ale značně znečištěnou poslední část tedy výpravy. A ještě vylez a řekl ty velký slova, takhle ty slova o velkým a malým kroku. Ten další výrok je neautentický. Takže můžou být a ty, že jsou potom jako například neurochirurgové, kterým se nezatřese ruka, jo, a nebo ty lidi, co dělají u záchranářů, nebo jo, prostě tyhle ty povolání, že tam patří spousta bývalých, tedy vyhlášených za svatý. A my, když jsme tedy o tom kecali, tak jsme tam zařadili mezi ty půl na půl svatého Vojtěcha, který kristianizoval půlku Evropy a nakonec mezi těma Prusama skončil špatně, ale musel na to mít dostatek odvahy, i když jsou zase nějaký záznamy, že se strašně bál moře, když to tam bouřilo. Ale tak já nevím, jak to bylo. Čili ten strach je fenomén, který, když já nemám, tak můžu vás pohodlně vést, protože já jsem charismatický, bezchybný, výkonový. A teď, když si vemem, že z výsledku toho Milgramova pokusu, kde jako 2/3 lidí je ochotný mlátit své bližní elektrikou až do výše 450 V, a to na popud jaksi nijak významné autority, jako je nějaký laborant, no tak 2/3 lidí se rádi nechají vést. Jo, to jsou ty čapkovy ovce, které říkají třeba snajatka, jen když nás vedou. A to je potom, manipulace tím strachem je
manipulace velice účinná, jo. Mě teda s prominutím namíchli všichni moji kolegové, protože když tady naši politici manipulovali strachem z imigrantů, kterých je tady plných 12 za poslední dva roky, jo. A skutečně na tom vydělali. A teda já jsem byl jediný, já jsem mluvil na všechny noviny, na všechny tyhle ty, jaká je to nechutná, tedy nechutná práce a takový lidi, kteří opravdu jsou daleko lepší než já a kvalifikovanější, tak seděli někde, zalezli a drželi zobák a ti mě naprdli teda. Těžce. A protože to je o tom, že za jistých okolností by elity neměly držet hubu. Takže to bychom měli strach a stek je v něco podobného. A tady jde teď o to, jak se zachovat, když ten strach na nás leze. Klid, já už se blížíme k šlusu. Hele, nejblbější věc, která může být, je ten strach zahánět. Jo, když na mě začne padat úzkost, tak když já začnu říkat neboj se a teď se, tak já ten strach furt licituju. Když takzvaně zbudím silnou vůli, tak já zbudím adrenergní systém a ten zase se přeleje do toho, protože to je adrenalín a jeho kamarádi, který se zase přeleje do toho strachu. Tam je potřeba jít na to úplně jinou fintou. Co udělá bába za prvé, když přijde k rodičce, rodilo doma, že když přijde k rodičce a tam je takový ten mumraj, co udělá bába za prvé? Vyčistí to, nevím. Prosím. Umeje to, vyčistí. Ne. Šla všechny pryč. Ne. Rozdá úkoly, ne? Nějaký. Prosím. Rozdá úkoly, posílá. Ne. Ne. Pan profesor Rubeška vyžadoval jedinou odpověď. Obrátí svou mysl k Bohu. Počkejte, to je maximální koncentrace. Jo? Obrátí svou mysl k Bohu, tenkrát ještě pánbu fungoval. A to znamená, že ona se totálně soustředí, ví, že pánbu se na ní nevyprdne, to jako je důležitý vědět. Jo? Já jsem vojín absolvent v záloze, což se mi povedlo na závěr mé půlroční prezenční služby, když jsem ztratil sanitku a revolver, jo. Ale jinak já jsem tu vojnu skutečně nemiloval a měl jsem toho Lapiducha, to byl takový ten sestřák na té vojně, a ten co den, co jsme byli v průseru, tak říkal, doktore, neboj se, pánbu se na nás nevyprdne. A taky ne, jo. A já jsem od té doby už na žádném cvičení nebyl. Moji kolegové požloutence v různých akcích, kdy je vytahovali, tak já jsem furt seděl doma. Obrátit svou mysl znamená soustředit se a tím pádem zapnout. Tady můžeme říct, že tady nám funguje ta amygdala. Tady máme to centrum toho soustředění zde v prefrontální kůře. A teď jde o to, kam se ty váhy naklonějí. Čili já v té chvíli, kdy na mě leze ta úzkost, se mám soustředit na cokoliv jiného. To znamená spočítat, když nechcete obracet svou mysl k Bohu, to je moc hezký, jak pan Nováček chodil za paní Morávkovou, to nezná. A chodí za paní Morávkovou a teď najednou Morávek otvírá dveře, tak on do okna a za ten hromosvod a ten hromosvod se začíná škubat a on říká, pane Bože, pomoz mi. A už je tam anděl a říká, Nováčku, nebe ti pomůže, není problém, jo, akorát se nám tady slib, že už přestaneš hřešit. A Nováček říká, víš, anděli, já jsem celkem slušný člověk. Mně se ta Morávková šíleně líbí. Já říká, no tak v tom případě je mi líto. On říká, čertavý. Říká, peklo ti pomůže. A on říká, co za to chceš? A
Říkal, nic, akorát, aby se stali třikrát, ale festovně uprdnul. A tak Nováček poprvé a podruhé, najednou mu někdo klepe na ramena. Říká, soudruhu Nováčku, když už na tom 14. sjezdu spíte, tak nám tu aspoň neprďte. Takže... soustředit se... Tohle bylo o zlatou mříž kdysi. Hele, já mám takovou tu výhodu, že toho hodně pamatuju. A já se strašně těším na to, až budu starý, protože prej budu i klidnej. Ale tak jsem zkoumal ty výhody toho stáří a ty jedny už využívám tréninkově. To, víte, jaká je úžasná výhoda stáří, nevíte? Že si můžete pucovat zuby a zpívat u toho, jo? Takže když nevěříte na to, že se máte obrátit svou mysl k Bohu nebo které k tomu čertu, tak je dobrý spočítat z paměti, kolik je 783 krát 5 krát minus 2. Jo, vzpomenout si na všechny spolužáky z první třídy, na nějakou básničku, nejlépe zemřela matka do hrobu dána. Ne, jinou, jo. A já jsem donutil, mě furt otravovala ta ženská, ještě navíc z příbuzenstva, tak jsem jí říkal, hele, a ty se naučíš celý Jen dál od Jana Nerudy. Jo, znáte Jen dál, z bouřného času jsme se narodili a krok za krokem bouřným mračnem dem. A teď ona je líná se to učit a tak vždycky, když otravuje, říkám, kolik už umíš, Jen dál neumí, tak ať se hezky učí. Jo, čili soustředit se na něco absolutně jiného, v nejzoufalejším případě, co je tu všecko červený. Jo, a pochopitelně, když ty úzkosti jsou veliký a zaplavující, tak to stojí za to regulovat to nějak farmakologicky, což tady nehodlám dělat reklamy Neurolu, který je jediný z těch... Aha, z těch všech na to zabírá, jo. Takže pochopitelně, když jsme tedy probrali tu hanebnost těch ošklivých emocí, tak povněme na to, že nejharmoničtější emocí je radost, kdy ten organismus je celý takový jako příjemně naladěný, není nad to, když se dokážete smát. Protože kdo se dokáže smát a když se smějem, tak klesá koncentrace stresových hormonů, objevuje se uvolnění svalů, někdy až tak veliký, že je to důvod k dalšímu humoru. Jo. A je tam od toho stres, ale stoupá jaksi potence imunitního systému, společensky je to uvolňující a kdo se umí smát, tak v podstatě v tu chvíli, kdy se něčemu smějeme, tak vyhráváme. Jo, i když nám to dá podržce potom, tak my jsme vnitřně vyhráli a je nám to v podstatě... Jak říkal můj tatínek, drobátko směš. Můj tatínek přestal kouřit, když mu bylo 70, asi 6 a od té chvíle říkal, každý kuřák je mi malinko směšný. To se mi hrozně líbilo. A takže ta radost a dělat si radost patří tedy do toho, co já si myslím, že je dobrý život a já si myslím, že je to hrozný štěstí, když si vemete, že jo, proč je tolik hulvátu na světě, jo, páč, to už začíná u těch spermí, kdy ty slušní říkají račte. Teď si představ, jo, a ty to potkání se tam... Jaká je to náhoda, že jsme tady, jo? To je nádherný, jo? A ne na dlouho. To není zas tak dlouho. Jak říká můj oblíbený Tarber,
anděle žijí příliš dlouho, vášky příliš krátce, my jsme tady mezi tím. Buďte na sebe hodný, dělejte si radosti, dělejte radosti sami sobě. Já vždycky, když dostanu takového toho tvora, který je spíš otrávený, naštvaný, nešťastný než nemocný, tak mu udělám takový malý notýsek a tam má 3 plus 3, 17, 26 a na každou stránku toho notýsku v 17, 26 má zapsat 3 hezký věci, které ho potěšily a které se udály z milosti Boží. Třeba, že našel 5000 nebo viděl východ slunce, je takových hezkých věcí. A ta druhá trojka jsou 3 hezký věci, které pro sebe udělal, pro své potěšení. A to byste nevěřili, zkuste to, jak ty lidi říkají, kdyby to bylo pro druhý, tak bych to možná, tak jsem říkal, tak to udělejte pro sebe, co byste udělali pro druhý. Udělejte si tuhle tu zkoušku, je to docela hezký vychytávat ty hrozinky z té vánočky, protože toho dobrýho není za stolik, že? Takže to by bylo asi tak všecko, já se hned uchýlím k dotazu číslo 1. Poraďte mi, doktore, to jsem já, jo. Kam zařadit po Luci, bývá krátká, je to po Luci, ano. Dívka není po ruce, přijde noc a po Luce, no. Zár, takže bude nemocí, není, no. Nemohu si pomoci, ano, a dostanu po Luci. Většinou, hele, on to završoval, většinou přichází v noci. To je správné, no, ale já si myslím, že normální sexuální život to vyřeší. A pak je tedy takový ten příběh, jak jede ten mladý Američan na té nákladní lodi a přijde, je to taková levná doprava, přijde za tím kapitánem a ten říká nějakou ženskou, on říká, nemám, jedině čínský kuchař a on říká, čínské, tak to ne. No ale za 14 dní přileze a říká, no tak bude to $820. Říká, když jste říkal $20, říká, to jo, ale 4 ho musí držet, on to totiž nerad. Pane doktore, mám neustále strach, prý všechno jednou obrátí se v prach. To je pravda. A přes ten čas bych potřeboval upřesnit a podle toho se pak zařídit, bez toho nebudu schopen. Je krásná povídka od, myslím, Thomase Manna, že takový člověk už při rozumu, tak už mu tahla ta 40, zašel za Pánem Bohem, že by chtěl žít jenom ty hezký dny, jo. Že Pán Bůh je vševědoucí, všemohoucí, můžou to zařídit. Jo, Pán Bůh uvidí, zítra bude blbej den, tak mi ho škrtne. A jo, a zítra bude hezký den, tak mi ho nechá. Tak si na to plácli a on žil radostně, žil týden, žil 2 týdny, žil 4 týdny, žil a prásk, přišla smrtka. To bylo všecko, co měl jako z těch hezkých dnů nachystáno ve svém životě. Kdo tohle to není ochoten akceptovat, bude z toho nešťastný, ale tomu není pomoci potom, jo. A dá se, je taková sorta pacientů, není-liž pravda, který si zakládají na tom, a oni nemusí být ani pacienti, jo, oni, ale stávají se z nich občas pacienti, který si zakládají na tom, jak jsou nešťastní, jak to všechno jde špatně. A kdyby jsme jim, nedej Pán Bůh, dali nějakou radost, tak se z toho poserou. Jo, takže je možný zařadit se do této grupy a tak prožít ten život. Takže já bych nechal prostor na několik málo otázek, pokud by někdo ještě nějakou měl, ale my hoši, co jsme spolu mluvili, tak jednak jsme vymysleli jsme postup na pánské klimakterium, jo. Pánské klimakterium, to je šílenost, že jo. My jsme viděli jednoho toho svého kolegu, jak tam tomu propad, jo.
on byl takovej, on byl o něco starší než my. My jsme spolu dohromady hráli ochotnický divadýlko v tom špitále pro děti. A on byl takovej snob a mlsnej a já nevím co. A najednou prostě otočil a měl mojí kolegyni, měl za ženu, s tou se rozved. A prostě zakoukal se do takový blbky. A si byla určitě mladší než jeho nejmladší dítě, že? A říkal, pán, to byste nevěřili, co ona mi uvařila. My jsme říkali, no a co ti uvařila? Ona koupila ty tenký párečky, ty cigárka, ona to dala na pánev, k tomu chleba. Takže tohle, když jsme viděli, tohle riziko, tak jsme založili spolek proti pánskému klimakteriu a tam jsme podepsali, že jsme spadli ze schodu. A podmínkou bylo, že když to na někoho vleze, tak ty zbývající čtyři mu rozbijou hubu, takže budou muset ležet 6 neděl ve špitále. A tam jsem začal objevovat Honzákovo 6 nedělí. Já jsem zjistil ve své praxi, jo, že přijde k vám někdo, přijde k vám, vy budete terapeutka, přijde k vám někdo, vy už budete trošku přece jenom zběhla, on vám vysvětlí ty své věci, jak to vidí on, a vy tak jako řeknete na podruhé setkání a není to náhodou tady, on říká, ani náhodou. A takhle to trvá 6 neděl a po 6 nedělí přijde a řekne, já jsem vám přišel na to, že, a teď vám to zopakuje, jo. A že tedy k tomu, aby si sedla nějaká nová myšlenka v mozku, tak to je těch 6 neděl. A tak už jsem si běžel koupit lístek do Stockholmu, jo, že tam dojedu na tu Karolinská institut je přesvědčit. Ještě jsem si říkal flašku vodky jim vemu, aby mě nominovali na tu Nobelovku. A když už jsem byl na tom nádraží, tak jsem si uvědomil, ty vole, všechny systémy mají 40 dní. Všimněte si, 40 dní všude, ať je to tamhle nebo onde, to je 7x6 je 40, 42. Takže máme to 6 nedělí. Když chceme něco změnit, a tedy změnit svůj život k radostnému, nepůjde to do zítřka, ale do těch 6 nedělí, abych se přišel optat, jestli se vám to povedlo. Děkuju. Děkuju. Ano, vidím. Dají se emoce naučit? V podstatě ano. Když si vezmete, jednak emoce nám vznikají spontánně, za druhý nám vznikne ta emoce, se může vyvalit vlna z dola, když si na to vzpomeneme. Ale vemte si herce, jo? Taková klasika Hamlet, jak tam přijedou ty herci. Pamatujete se na Hamleta? Jo, tak tam přijedou ty herci a on si nechá přehrát tedy toho principála, aby viděli, jak hrajou, tak si nechá přehrát ten monolog o té Hekubě. A teď tam zatím má ten komentář, když říká, jak on se změnil, jak se zlomil, jak zblednul a co je mu po Hekubě. Jo. Takže v podstatě to herectví vás to naučí. Já jsem jednou slyšel, to byl vynikající herec Reznor, a on vyprávěl, jak ho učil, jak chodil na konzervatoř a učil je tam Nedbal je učil jevištní řeč. A on byl úžasný, mě zase vyprávěl, to byl jiný. Sváťa Studený, takový ten, co natočil ty korunovační klenoty a Karlštejn, ten taky měl za sebou konzervu a říkal, ten Nedbal přišel takhle z hubě cigáro tenkrát takhle v koutku a na tu první hodinu a řekl,
dneska táhněte domů a na příště balada horská, jo. A tak oni přišli na příště a ta první se tam, balada horská. Povězte mi, matičko má, blbě, další. Ta druhá, povězte mi, matičko, blbě, povězte mi, matičko, blbě, dávejte pozor. Povězte mi, matičko má. A to jsme dělali do Vánoc, my jsme ho nenáviděli. A to se tenkrát ještě mluvilo. Nicméně ten Rezner vzpomínal na to, že ten Nedbal tam přišel a říkal jim na ty už nějaký pokračovací lekci, že musí v podstatě ten text mít emočně obsazený, jo? A že to musí umět tím hlasem vyvolat, takže ať mu půjčej noviny, jo. A říkal, a on vzal článek z novin a začal to číst truchlivě, že my jsme do 5 minut brečeli jak želvy. Jo? Čili s těma emoce, jsou některý tedy zvlášť tupí, tomu se pak říká alexitimie, je to už je taková porucha, kdy vlastně vnímá jenom ty tělesné projevy těch emocí. A takový mezistupeň tomu, já jsem dělal v protimanželský poradně 6 let a tam jsme měli jednu takovou sortu lidí, kteří zásadně byli všichni technici, kterým chyběl, oni to chtěli mít tak jako za prvé, za druhé, za třetí, za čtvrtý. Přišel na tu skupinu a tam mu říkali, ty vole, taky kup kytku. A on říkal, kolik, za kolik, jak často, jaký bar. A nebo přišel a říkal, jak jsem se na ní včera 5 minut usmíval a bylo to na nic. Takže jsou některý lidi, který jako, jak říká přísloví, kdybys osla do Paříže vedl, komuně z něj neuděláš, no. Ale v zásadě ano, jo. Ano. Já bych se zeptala, jestli teda nemoci vznikají na podkladě špatně zpracovaných emocí. Ano, také. Ale může třeba přijít i streptokok, jo, ale... A jak říká přísloví, všechny nemoce jsou ze stresu, pouze pohlavní jsou z potěšení, ale... Ale teď úplně doopravdy, já když to vykládám těm medikům, tak jim říkám, je taková úplně klasika. Zaprvé ty emoce mají jsou somatický, tělesný děje, jo? Takže vemte si to, co jsme tady vylicitovali, co všecko je cítit při té emoci zvaný úzkost nebo strach. K tomu si připočtěme emoci zvanou odpor, základní, jo? Emoce zvaná odpor má nás co nejrychleji zbavit buď touto nebo onou cestou, jo, zbavit toho, co jsme snědli blbýho, jo, opravdu, to je, tak je to prapůvodně. A teď si vemte takovou holčinu, který je 18 pryč a ještě moc rozumu nepobrala, teď se potkají s tím frajerem, který ji naprosto okouzlí a než se nadějou, tak již jsou rodičemi, jo. Rodičemi, její rodiče se na ní naprdnou, vyhodí ji ven a teď ona zůstane s tímhletím frajerem, který se ukáže jako ještě větší blbec než většina mužských. Takže občas se ožere, občas ji namlátí, občas se někde spustí s jinou a pak v rámci usměřování tady je najednou druhé dítě. A teď ona nemůže pryč, protože s dvěma dětma na krku, co se stane, když se vrátí domů, tam jí přijmou jako tu 15-letou, vidíš, my jsme ti to říkali a teď budeš hezky tady poslouchat. A když zůstane sama, tak nemá ani šanci, že z něj vymlátí nějaký alimenty, takže zůstávají spolu a v ní se teda tříská úzkost a odpor. Když vemem jenom tyhle ty dvě, jo. No takže tyhle ty aktivační a odpor je ty zase ty parasympatický, teda ten žaludek, takže jí začne bolet žaludek, dejme tomu, jo, a přijde k tomu doktorovi a ten doktor nemá na to jaksi
On to nemá v popisu práce, aby se jí optal, kdo pak vám to leží v žaludku, jo. On řekne, jo, žaludek, tak ji pošlem na ten šlauch, tak ji strčí šlauch do chtánu, tam bude drobátko nadrážděná sliznice, tak dostane helicit, potom helicidu bude mít nějaký další obtíže s průjmama, tak dostane prášky proti pilulkám a pilulky proti práškům a tohle to. Jo, a v podstatě teď tu máme několik, my tomu říkáme kariéra pacienta, je to hnusné úsloví, ale tak my jsme to nevymysleli, jo. Ten pacient má různou kariéru podle toho, jaký má zázemí a na koho narazí a jak to vypadá dál. Takže když narazí na úplně blbý doktory, tak který si bude léčit žaludek, dejme tomu, že v podstatě to bude léčit Imrvere furt, dost těžko se vrátí někam do práce, když je jí furt blbě. A teď k tomu přibydou další věci. Já říkám medikům, jděte do čekáren, nemusíte se lepit fousy. Já když jdu dělat špionáž do čekáren, tak si bych si musel nalepit fousy. Tam se dovíte věcí, jo. Například, paní, když jdete na tu kontrolu, jo. Paní, to nesmíte hladově, to oni by poznali, paní. 3 dny předtím kyselý zelí, nic jiného, paní, než kyselý zelí, to vám to všecko tak srovná, že když vám udělají ty odběry, tak máte zase na půl roku pokoj. Jo, takový je postoj některých lidí. A takže tam se doví ještě ty další moudra. No, když se jí povede se s ním rozvést, tak máš šanci na to, že se spontánně uzdraví, jo. Když přijde tedy na nějakou psychosomatickou péči, kde se budou věnovat jak tomu tělu, tak té duši, tak ona může dozrát, rozhodnout se, že teda opravdu tenhle život nepotřebuje a zařídit si život dál, ale jaký to půjde dál, to je těžko říct, já nejsem věštec. No, takhle asi. Nehledě na to, že jsou některé životní styly, kdy ta emoce člověka žene do stresu, který si vyrábí sám, to jsou takový ty, co pracují 25 hodin denně, že? Tak zkoušej to dotáhnout na 26, tak to je trošku přepísknutý, no. A i tam pod tím je ta emoce, že jsem já mám teď čerstvě, než jsem jel sem, holčičku jsem dostal, která měla velice ohavný žaludeční vředy, bylo to teda něco, co se už dneska nevidí. A teď měla asi 3 roky nebo 2 roky pokoj a teď se to jako začalo nějakým způsobem ozývat znova. A ona přišla za mnou jako dřív než za těma gastroenterologama, já sedím s gastroenterologama na pracovišti. A teď z ní vypadlo, že byla původně v děcáku. Ta maminka, která si ji vzala z toho děcáku, řekla, že si ji nevzala, protože si ta holčička líbí třeba. Já bych si hned, můžu si vás vzít. No, ale že si ji vzala, protože aby ona se o ní postarala na starý kolena. A vychovala ji takovým způsobem v podstatě, že ta holka dneska je 45-letá, je sama. Je to taková ta silná perfekcionistka, která vlastní špediterskou firmu s 5 tyrákama, který jezdí Francie, Praha. Ona jako je v podstatě vyměnila svoji osobu za výkon, jo? Protože tam má ten pocit té nedostatečnosti a ani to nejlepší není dost dobrý. Čili to jsou pak ty emoce, které vám nastaví ten životní běh do takovéhohle beverčího kola, který končí nějakým opravdu zajímavým průserem. Stačí? Děkuju. Ano. Můžu se zeptat, co alergie a v dnešní době máte pocit, že to je taky zapříčiněný? Je, to už bychom se dostali dál. Já jsem tu dneska na tom sezení mezi kolegy a kolegyněmi a
to tak měl ty breberky, co bydlejí v těch střevech. To je spíš téma na to, tak to si dáme příště. Jo, protože alergie je komplexnější věc, než abychom to mohli nějak nasadit jenom na jednu emoci. Ano. Co způsobuje obezitu? No tak dneska se říká, že obezita je zánět. A poslední tedy výkřiky jsou, že my máme, a to se dostáváme úplně jinam, my máme ve střevech 0,5 kila až 2 kila bakterií, nejrůznějších potvor, který nám zpracovávají potravu. Některý, takže to složení každý máme svý, dokonce je paleobakteriologie, že kriminalisti říkají, že poznají vás tak jako podle otisku palce. A teď máme to nejrůznější složení a některý žerou rádi cukr, některý žerou rádi bílkoviny, některý žerou to, vlákninu. Dá se to naštelovat, medvídek panda je šelma medvědovitá, krmí se listím, jo. Je to šelma, žere jak kráva. Jo? A teď jde o to, jak je to tam poskládaný, co ty bakterie stačí sežrat, protože já mám blog a ten blog je nejčtenější. Mám tam 300 tisíc čtenářů. Já mám blog na aktuálně. Lhali nám, když říkali nežer a cvič a zhubneš, jo? Protože právě to složení těch bakterií určuje, tam ta holka šla se otestovat, což dělají Židi ve Weizmann institutu, šla se nechat otestovat, ona může klidně čokoládu, ale nemůže tomatovou polívku, protože po tý bude tloustnout, jo. Čili je to velice individuální, ale říkám, to je na úplně jiný okruh. Pochopitelně z těch emocí je to smutek, který bývá užíraný a úzkost, která bývá taky užíraný. Jo, to je dobrý, když mám smutek na duši, nemám možnost svěřit se stýlce Artuši ani tetě Libuši, tak žeru čokoládu, no, že tam mě uklidní. Takže to je jedna taková jednoduchá, ta obezita už je dneska počítaná mezi záněty a je to celý daleko složitější, než bychom stačili během jedné odpovědi. Děkuju. Ano? Takhle může všecko, jo, ale neřekl bych, že je to jenom tenhle ten jednoduchý tah, protože roztroušená skleróza je autoimunitní onemocnění, který jako se zase váže k celému tomu imunitnímu systému. Pravda je, že když přijde ten stres, tak imunitní systém je ten, který o ten život aktuálně nehraje a tudíž vypíná. Jo? A co se tam všecko děje, je v podstatě věc dohadů. Jo? A říct jednoduše, tohle to se mi přihodilo a proto mám tohle, to se jako takhle bohužel říct nedá, protože pak bychom uměli i líp pomáhat, jo? Ale to neumíme. Takže pochopitelně je to čárka k tomu zátěžovému spektru, ale jako, že by se to jednoznačně na to dalo svést, to ne. Vy tam máte ty rizikové faktory, který čím více jich poskládá, tak tím větší je pravděpodobnost, že člověk něčím onemocní, že? Ano. Já vím, že jste teda, pochopila jsem, že jste řekl, že se nebudete věnovat těm alergiím nebo atopickým ekzému, ale beru to tak jako dospělý člověk, ale když jakým způsobem se to projeví, když vlastně se vám narodí takový dítě, že to je odmala, to je přenešený nějaký stresy z nás, něco nevyříká. Počkejte, my jsme se tady dneska potkali skrze vá emoce. Ty v tom jako tak dalece nejedou, jo? Protože to jsou ty dětské imunitní poruchy jsou daleko komplexnější, než bychom mohli říct, že to dítě se bojí, nebo že to dítě se raduje. Čili to je jiná kapitola a budeme se muset domluvit na jiném randeti, jo.
Můžu se zeptat, vy jste teda radil, že ten strach se překoná tím, že jako začnu myslet na něco jiného. No, úzkost. No, třeba takovej stres, jako by řeknu, když budu v práci a tam teda ten stres asi zažívá kde kdo, tak nemůžu jako začít počítat. Já jsem říkal úzkost. Já jsem neříkal stres, já jsem říkal úzkost, když se na mě valí, tak se mám odpoutat od toho. Pracovní stres je otázkou nějakého rozumného řešení těch problémů, které tam jsou, ale ne, že se na to vykašlu a budu si říkat básničky, to jako opravdu. Tak jsem to nemyslel. Já jsem myslel, akutní úzkost, která se na mě valí pro nic za nic, tak jak ji zvládat, jo? Stres v práci chce v podstatě buď to nějakou psychopatickou náturu, která vám poradí, jak s tím, nebo říkají tedy nějakou terapeutickou cestu, kdy řada z nás do toho stresu, do toho chomoutu strčí hlavu dobrovolně, jak blbci, jo. Jsou takový ty, my říkáme mini scénáře, když si vezmete tu holku, o které já jsem teď vykládal s tou špediterskou firmou, ta se do toho nasápala sama a má teda teď jeden stresový moment za druhým. Jo. Jsou ty cesty, kdy člověk je příliš vstřícnej a nabízí a čeká, že bude odpověď ekvivalentní týho nabídce, ale když já budu furt nabízet, tak mi nikdo nebude mít chuť vracet. A já najednou zjistím, že jsem vykořisťovaný. Jo. Ale to je moje blbost už. Jo. Čili jde o to poradit se s někým, kdo to vidí zvenku, co je, jako, co roztáčí většinou, to je několik věcí, které jsou na sebe nabalené. Ten bludný kruh toho, že mám pocit, že mě to tam hrozně drtí. No. Uf. Můžu se zeptat, no. Proč ta úzkost přichází ráno nejvíc? O, tak tohle už je chorobná jednotka, kdy můžeme mluvit o tom, že by se s tím mělo zajít za doktorem. Mm-hmm. Protože tam už jsou rozsypaný rytmy. My máme takhle, spánek je řízený dvěma mechanismy. Jednak s tmou naskakuje ten hormon tmy, melatonin, a ten je do rána, ráno naskakují ty hormony stresové, které jdou, aby jsme ten den zvládli. A druhá věc je ta, že kdy jdu spát a kdy vstávám, tak to mi zase druhý den se na tom podepíše. Jo? Když vstávám v 11, tak budu těžko usínat večer. Ale tohle to už je posun celého toho, a když to, že jo, jmenuje se to vznešeně raní pesima, ráno je to nejhorší, tak to je na zaléčení u odporného lékaře, ale možná řada praktických lékařů tu lehčí a střední formu umí taky zvládnout. Jo? To je smrdí tou úzkostnou depresí a to už neukecáte. Není záč, to opravdu je blbá odpověď. No. Ano. Jak léčit ty psychopaty, kteří jsou u moci? Já jsem dostal takovou říkánku od pana profesora Malinit, který dělá antropologii v Brně, krátkou, ale o to více zapamatovatelnou. Ani při největší péči se jejich mozek nevyléčí. Jo, takže je nenapraví kriminál, je nenapraví nic, protože oni jsou, říkám, to jsou lidi, kteří jsou jaksi odchylní od běžného člověka, mají to úplně jinak postavený a je jediná věc v podstatě začít opravdu fungovat tak v té společnosti, aby platili pravidla, a pak on se vymkne a musí být vyřazen z toho, kam se automaticky prodere na všechny vyšší funkce. Já jsem, pač si potom sbírá materiál, tak jsem mluvil teď převčírem s jednou dámou, která dělala manželku ředitele věznice, ale ten ne jako funkci manželky, ale k tomu byla
taková ta, která dozírá, já nevím na co, na všecko. A tak ta mi vyprávěla, jak v podstatě je poznáte okamžitě v tom kriminále, jo, podle určitých charakteristik, kdy oni se tam stanou těma kápama a i tam v tom kriminále tedy se dostanou na tu špici a mají to lepší. Ale nedá se s tím dělat nic jiného, než mít společenství, který zachovává pravidla. Jo, a tím pádem oni se nemůžou zdaleka tolik prosadit. Jo, když budete mít kontrolní systémy na ty vedoucí funkce, který jako ho z toho odvolí. Když budete ředitelem nějaký firmy a bude vám tam, ale otázka je, jestli ho poznáte, protože on vám hezky si namydlí hlavu a vleze vám do zadku tak, že vás tam bude velmi příjemně šimrat a vy dlouho budete říkat takovej slušný člověk, až udělá nějaký velký kiks, jo? No. Ano. Většinou ne. Malí děti mají různě ty vývojové stádia, tak jako, že jsme více a méně šikovní a tohle, takže malí děti jsou někdy sociálně neobratní, takže vypadají jako... A chyba na ty pediatrické péči je v tom, že to dítě dostane flastry už ve školce a jde to s ním potom celý život, jo. Což je naprosto blbé, jo. Třeba když to dítě jde příliš... Že v těch 6 letech jde do školy, kde se od něj chce výkon a teď řada těch dětí na to ještě nemá, jo. A teď oproti našemu dětství si všimněte, ty děti nemají absolutně prostor na to, aby žili spolu, jo. Oni jsou furt s náma, s dospělýma, honěný od jedné aktivity ke druhé. Ale aby mě, jo, já jsem praštil s taškou, šel jsem hrát fotbal s klukama, přišel jsem domů večer v 6, protože jsem nebyl úplně blbej, tak jsem si to pamatoval, napsal jsem si úkoly, šel jsem domů, jo. Šel jsem druhý den zase do školy. A dneska ty mý chudinky holčičky jdou na tenhle kroužek, tamhle ten kroužek, tenhle kroužek. Když oni spolu vůbec, oni budou žít se svýma vrstevníkama, s kterýma se vlastně neznají, protože jsou furt pod nějakým řízením dohledem. Mně se to připadá pitomý. A když se to dítě do toho nevejde, tak už je automaticky určitým způsobem značkovaný a to není dobře. A myslíte, že jiná než ta farmakologická léčba to chrání pesimismy nebyla? Já si nemyslím nic, protože já toho člověka neznám. Já se s ním musím potkat, já s ním musím mít nějaký rozumný rozhovor na téma, co ho teda trápí a podle toho se pak rozhodnout, co dál. Jo. To není jenom o tom, že jsou léky, jo. Ten odborník může říct psychoterapii, ten odborník může říct režimovou léčbu, ten odborník může zjistit, že je to zimní deprese, která se léčí světlem, ale chce to odborníka, jo, to nevyřešíme v hospodě, jo. Já si myslím, jak říkal Rychlonožka, když tenkrát, jak zachránili toho Jindru Hojera, jak na něj padal ten sníh ze střechy, tak udělali tu oslavu a Rychlonožka najednou pravil: bábovka snědena, zábava vázne, půjdeme pomalu domů. Já si myslím, že ta chvíle nastala, aspoň co mě se týče. Já jsem ráno vstával v 6, tak bych to tak jako tady zakončil s tím, že jste mě naprosto, jestli máte deníček, tak si napište do deníčku, rozplakali jsme psychiatra. Protože tohle jsem nečekal. A děkuji vám hrozně moc, děkuji, byli jste vynikající. Děkuji.